Ahoj, vítejte u našeho úplně prvního let's play, naší malé skupinky. Představ se, Kriatiku. Já jsem Kriatik. Tak pojď. Počkej, musím si poladit trošičku. Já, dobře. Myslím, že to nebude tak sekat. Hodíš tam flash? Počkej. Tak ho nájdem. Dobre, môžeme. Dobre, 3, 2, 1. Aha, ono to je zamčené. Odistený granát. Počkej, kašli na to. Hodíš to tam, jo? Dobre, hoď. Lol, nikto tu není. Pojď to provedat rychle. Dole budú. Já vím, ale tady taky můžou být. Police, get down now! Police, hands up! Out of my house. Nikdo. Kde si? Bože. Dobre, tak Put your hands in the air! Do it I now! can't believe this is Police, happening. put your hands in the air! Do it! Get down and Now show you me got your this all hands! wrong. Lawrence wouldn't hurt a fly. Ježiš, promiň, to je mě ještě zápis. I can't believe this is happening. Nechceš ju zatknúť? Počkej, já... Počkej, já hodu umlčet, jo? Čekaj. No už je dobré, jsem tu, můžeme pokračovat. Počkej. Co je, tak i umřít nebudeme. Čo? Čím ju mám omr... Police, hands up now! Tohle to dopadá, když se někdo hraje na Chucka Norrisa. Aiming guns at a lady. You better leave my little boy alone. Nikdo? Copy. Keep Ty it jdeš up. první, ty, jasný. Pojď. Boha, hodíš tam flash? Či něco? Kade by som zobral flash? Já nevím, já jsem... Počkaj, ja sa tam pozriem. Ok, ty máš tu hračku, viď? Keď ju nájdem. A je tu. To je dobré, ono to dej tak. Myslíš, že bych tím někoho zranil? Myslím, že tam nikto není. No tak... Strašně. Běž tam ty první. Jdeš? Don't let them get me! Get down and show me your hands! Nestřelejte mě, prosím. Nech ho být. Bože. Put your hands in the... Entry team to TOC. Suspect down and secured. Ale to Have řešíš the ty. EMTs ready. Roger. Contacting Tam medics. půjdeme jako později, asi viď. Tady pojď. Dobrý. Momentík. Zvuky. Co? Musím si dať nižšie zvuky. That's right, Lisa. Tak to je lepšie. According to police, another female body was discovered this morning. It is believed Sem hoď prosím tě, ne, ty nemáš výkaz. Hej, bicykel, poď. Pojďme sa voziť na bicykli. Kde si? Back to Chcem. me. victim of the so-called law. Fall in. Jupi. Pokazaný. Čínsky. Dobré, pojď. Jdeme, pojď. Frame race. Dobrý. Tady myslím, že budou, viď? Tak tam... ale Zamknuté. nestřílej. Počkaj. Nestřílej, jo. Nevieš, kde mám C4? Teda C2. Nevím. C9. No, popřem na to, viď? Bože, kde to je? No, běž. Aha, díky. Není zač. Nikdo. TOC. Oh, this is Jesus. Entry team. We found an unidentified female victim in need of medical assistance. Creepy. Civilian injured. Police, get Roger. down now! Notifying EMTs. Keep us Tuto bude. Nie, počkaj, nie ešte. Tady dole, ne? Přece takový ten tunel. Je tam jeden tlustý. Myslím, že je tlustý. No, to je ten hlavní, ten Počkaj. syn. Je tam. Vyrožku náboje, střelno!
Talk, this is entry. Get down and show Suspect me your neutralized. hands. You Copy. found me. Stay sharp. You gotta get me out of here. Hotovo. Please, just hurry, please. We found Melinda Clyde. She's gonna be Trailer okay. standing by. Hotovo. Good news, entry team. Tady začíná We'll notify our natáčet family. Cartman. Teda, Kreatik. Jsi připravený? Hmm.